Takže šelva lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude v jistém směru netradiční. Dneska si tak nějak rozebereme věc, která v poslední době obsadila z nějakého záhadného důvodu nejmenované hypermarkety Albert. Neváhal jsem tedy ani chvíli svého bezvýznamného života a šel tuto věc náležitě prozkoumat. Když jsem pak na pokladně platil těch 10 kg vepřového masa, ženská se trošku divila a muselo se to platit po částech, dostal jsem tyhle ty dva exempláře. A my si dneska rozebereme obsah, k čemu to vlastně je a jak nám to úžasně může zlepšit život. Tento balíček obsahuje jednu postavičku fanduláka do sbírky. Celkem můžete nazbírat 12 různých fanduláků. Z toho soudím, že se nejspíš v balíčku nachází živočich jménem fandulák. A se nebude bránit. Jak se mám do tebe dostat? Zpívej! Tak už konečně zpívej! Ne, českou hymnu ne, prosím, řekni, jak se nám do tebe dostat. Dělej! No nebo takhle. Máme tu jakousi bílou kouli, má na sobě nalepenou jakousi rádoby helmu a upřímně nechtěl bych být v její kůži, protože přece jenom kdo by chtěl mít takovýhle oči, že jo, protože jak to musí být, že jo. Sunáte helmu a už te vidíte, pane bože, to je strašný. Má to modré nohy a evidentně to půjde i někam přilepit a na ocásku to má napsáno, dáme do toho všechno. OK, pojďme si tedy podívat, co s takovýmto fandulákem můžeme dělat. S vaším fandulákem můžete třeba hrát nemrkanou. Sakra, zase si hrál, jak ty to děláš? Nechat ho tancovat na vaši oblíbenou písničku. Oh my God! Nechat ho slunit a nakonec ho přilepit na místo, kde potřebujete tu největší podporu. Jak můžeme vidět, fandulák je opravdu skvělá a užitečná záležitost, kterou by měla vlastnit každá severokorejská rodina. No, myslím, že jsme tomuto živočišnému druhu složili dostatek komplimentů. Myslím fandulákům, ne obyvatelům Severní Koreje. A můžeme tenhle ten dokument ukončit. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud jsem se líbila i toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video líbilo úplně maximálně, můžete to sdílet, aby ho viděli vaši kamarádi a mě taky radost z toho, jak úžasná věc je fandulák. A pokud se vám toto video nelíbilo, nedávajte dislike a napište urážlivý komentář nebo ten dislike mě dejte. Sledujte mě na mých sociálních sítích, jako třeba na Instagramu, Facebooku, Tumblr, můžete na Twitteru, mrkněte i na vedlejší kanál, vaše otázky mi pište do komentářů nebo na zprávu na Facebooku, pište mi vaše problémy, určitě vyřešíme. Já se s vámi asi tady tímto opravdu loužím a mňau, mňau.